probíhá sčítání, které jsem si pro vás připravila. Kdo bude chtít první na tyto příklady? Prosím. Výborně. Dobře, tak je vidět, že to umíme. Tak začneme probírat novou látku. Takže to je příchodnice, tady mám jedna. Už to na tebe čekám, Ženo. Ty mě znáš? Jistě, že jsem přeci věštkyně. Potřebuji poradit, vy jste Dej mi s levou ruku. Přes ty mozoly toho fakt moc nevím. Ale určitě tam něco je vidět. Počkej. Tak jestli čtu správně, tak se brzo někomu pomstí. A komu? To ti říct nemůžu, ale tento dopis ti určitě napoví. Ale nezapomeň, že když to budou 3 nejlepší, tak to musí být i 3 nejlepší. A kolik jsem ti dlužná? To nebych, to hradí pojišťovnu. Ale jseš vůbec pojištěná? Ano, jsem. Myslíš, že nepoznám, když někdo, že jsem přeci věštkyně, ne? Sorry. No tak to dělá 1500 a na to. Kolik? Se mi to krát. To jsou ale dneska lidi. Účastní jsme dneska na tom dnešní písemné a práce a naši prostě to budou umět. To jo. Tak, já zase. Jo. Hezký. Dobrý den, poslední tady. Věci vzadu si znovu soudněte. Mluvila jsem s naší vážnou paní ukazečkou, která mi oznámila, že jste ji opět fyzicky napadali, házeli straní svačinu a zlomili koši. Za to budete dnes po škole. Pomůžete mi dělat nové obrázky na nástupní na chodbě. Sedněte si. Aby si náhodou nezbláznil. No to je skvělé, takže tady budeme trčet a mluvit do večera. A musím vám ještě oznámit, že jste si všimli, že tady dnes není Adéla, Zuzka a ani Jana. Včera se totiž nevrátili domů. Kdybyste o tom něco věděli, tak za mnou přijďte a řekněte mi to. Že by 3 největší čtvrty jako šli za školu, to se mi fakt nezdá. No, tak zatím to děláte dobře, vypadá to hezky, tak až to budete mít hotové, můžete jít domů. Já jdu zatím nepotřebuji. Vašku, nechceš zatím podobně koncert, my to tady s Vladou doděláme a z který obrázky to se neučit. No, tak jo. Ano. Viděli jsme ukazečku, jak někam táhne Vaška. Opravdu nevidím žádný důvod, proč by zrovna s vámi dvěma měla jít dolů. A už vůbec nemyslím, že to je takovéhle hloupost. A Vašku, to si opravdu nevymýšlíme, a jestli nám nepřijde, tak se... Už toho mám vážně dost. Ne, že se kvůli vám vrátím až sem dolů, ale ještě si vymýšlíte takovéhle hlouposti o naší paní uklizečce. Tohle vám jen tak neprojde. Abyste jako věděli, jo? Dostanete 2 schování a vyžijte to i Václavovi.
Ale vážně škola pro všechno. Co budeme dělat? To nevím, ale já jdu teď domů a nechám si to všechno projít hlavou. Já to taky tak, ahoj, čau. Hele, víš, jak má teďka ten svůj kamery, kde si nechává své věci? No, vím. No, tak mě napadlo, že bych nebo přesně jsem nezajít a trochu to tam rozkoumat. Co ty na to? Ale to ale není vůbec špatný nápad. A ty, když bude zavřena? No vidíš, to mě vůbec nenapadlo. Naštěstí oba nechala odemřena. No teda to máme tak. Co teď? Teď to tady prostě všechno propadáme. Tak, co si tam našla? Nějakou děnou obálku? 3 nejlepší a 3 nejhorší. Co to má znamenat? V naší třídě zmizely 3 největší šprti, to jsou ty nejlepší. A nejhorší zmizely jenom vaše. Takže teď jsme na řadě 2, ale k čemu jí to bude? Nevím. No, to jsem ráda, že jste skutečně uráčila přijít do dílu. Okamžitě si vysednu. Jak jste si všimli, máme tu nového žáka. Jmenuje se Gabriel. Teda, učitelka je fakt strašná, klizečka ještě horší. Jo, dneska ráno, když vytírala jsem jí ze srandy velký s vodou. Teda na ten její vražedný pohled fakt nikdy nezapomenu. Ty asi nejsi žádný nevňátko, co? To teda nejsem a taky mě kvůli tomu z té bývalé školy vykopli, ale myslel jsem si, že vás tady takových bude víc než já. Ne, je tady ještě vaše kabára, ale ty unesla uklízečka. Má umíst i mě, je to napsaný na tady tom papíře. Ale tady se píše 3 nejhorší, jenže vždyť jsou tady už 4, když započítáš mě. Co kdybych se nechal umíst místo tebe a zavolal ti, co se zrovna děje, teda jenom jestli chceš. Tak, to je to dík a jak se od mě necháš chytit? To nekuchno. Tak. Tento... No čau Terko, hele prosím tě, to jsem já Gába. Čau, Gábo. No, co se Jsem děje? viděl tu bábu, jak nakreslila před školou tu hvězdu, jak jsem ukazovala na tom obrázku. Jo, a jsi v pořádku? Prosím tě, podle mě jde do tuhýho. Rychle zavolej Poldy, prosím. Jo, já hned zavolám. Ne, nechte mě. Já jsem nic neudělal. Hej, teďko nevíte, jaká je uklízečka nová tady. No to tak nevím. Už se předtím začali tam láhnout. Viděli jste si jenom věc na světce? Jo, viděli.
tady ještě vaše kabára, ale ty unesla uklízečka. Má umístí mě, je to na straně smlouvy, to papíře. Ale tady se píše 3 nejhorší, jenže... Ale bože, to je hrůza. Žádný důvod, protože zrovna s vámi dvěma měla jít do důvodných si můžete takové bedlo. Ale Vašku, to my se opravdu nevymýšlíme a jestli nám nechcete, tak to pojďme. Pani to viděli jsme, že to udělala nebo Pančo, to musíte jít právě. Jak ona... Ale vy mě tam... Dobrý den, posaďte se. Mluvila jsem dnes na naším Dobrý den, posaďte se. Tady se opět mluvila jsem s námi. Zapomněl si slova. Co děláš, když to tvoje? Ale tak jako myslíš, že jsem blbá. Myslíš, že jsem blbá. Jestli to budou 3 nejhorší, tak to musí být i 3 nejlepší. A kolik jsem ti dlužná? To nejde, to hradí pojištěná. A jsi vůbec pojištěná. Ano, jsem. Myslíš, že jsem blbá.